já ani nebyl, jsem tady taky nebo. Ne, ne, já ani projevu jsem nezačával. Ale když třeba u vás toho větve, nebo tohle z toho, nebo nakládej, potřebuji si okulí. To se diví. No jo. Ale ty ho využiješ, nebo nevyužiju. Jo, lebo máme, chceš čelák? Švára tam má celého kompletního čeláka. Já mám na krvě, vidle má se lžice, má všechno. Mám taky, mám tam. Ale tady vidle, pak tam mám já nahnu, já mám tam ještě na balík, tady mám všechno. Jenom, že to, ono to je lepší, když to je ustrojený na předtím, když je traktor, vidí. Já myslím, že určitě, že on je snad...